Takže jsme u Křišťanovického rybníka na Xtera Prachatice, zase s Borisem. A jdeme si projet bajkovou trať. V trenkách už mám, nechci říct nasraný, ale skoro jo. 4 dny jsem meetingoval, takže piv bylo dostatek, tréninku málo. Je 31 stupňů, hlásí na sobotu dá 32 dokonce, takže teplo bude, zima nebude. Nebude se prášit. Nebude se prášit za kočárem, nebude. Přesně. Nebude. Takže tady už nebudu moc po plavání, to je první zkouška formy, která mi vždycky dělala zle. Teď je otázkou 1500 plavání, co to se mnou udělá. Vidíš, že Boris je vo formě. První nástup. První nástup. Já už jsem popravený, takže končím s přenosem. A i projíždíme trasu s Borisem. Jed vrchem. Přesně jak jede Boris. Co? To ta pravá stopa. Jedna z technických pasáží. Je no. Lepší. Právě, aby se zbál, ať to ne, že neujedeš. Náhlá smrt na jeden bidon. Že to bude výživný. Jsme na 5. kilometru. Mám toho plný brejle. Kdy každý si je střídáme na poslední výjezd. A to je jaký sjezdík. Taky žádný technický. Thank you.
sem sám. Pěkně dlouhý sjezd. A jsme zase dole, takže budeme muset vystoupat. Takový nebezpečný, že nutí vás jet rychlej, než je zdrávo a potom vyletět někde. Takže žádná sranda. A je to pěkně obědem. Nemusíme se zadělat. Pračemský les. Co říkáš? Kilometr. Přesně. Mám toho plný brejle. A to si nedokážu představit potom ten běh, co tam je natažený. Vrcholku tady. Je to fakt těžký. Kolik máme nastoupaný na 24. kilometru? Kolik? 765. 765, ještě nám chybí nějakých 300.
Paráda. Co na to, jedem? Jenom, já jsem chtěl natočit jenom pohled. Pohled smrti, protože jsme měli 20 minut do kopce. A teď tu zase sjedem. Danger, danger! A jdem zase dolů. Klasika. My jsme to vystoupali prasně, teď to zase přijde. Jezdík, typuji. To není danger. Danger! Tady se jede pěkně. To se musí přejet ta tráva. Nebo přeskočit. Poslední sederstrem. Ten nedám prostě, ten nemám šanci. V závodě dát. Už teď chytám křeče při projetí.
co na to říkáš? To je úplně na porážku. Tohle začíná. Co? Tohle začínáme. Jo. Tom všem to už prostě nedá. Zahoď. Teď jsem na limitu. Stačí jedna chyba a je konec. Konec hry. Když to přijde už na limitu a nemá tu koncentraci, tak je hotovo. Teď je to dobrý. Teď povídáme celou cestu. Člověk relativně hej. Pardon. A je to tady. Je to velké zklamání. Je to tu. To fakt ne. Já si hodím kafe v línek. Dej si kafe v línek. Dej si podat. Vítej, jsem udělal chybu. A zdržel jsem tady profi bikera. Rubena. Rubena Ruzafu. Pardon, vidíte. Stačí malá chyba. Úplně malá chyba v koncentraci. A dívejte, jaký je to náskok. Že mě Ruben počkal. Jinak bych byl mrtev.
kam budem klesat. Ooh.